tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tedy taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Paulí tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčnej k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Frank, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Ciao, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást. Má opravdu mizerný zámky. Podívejte. Díky, Ralfe. A my jdeme na věc. A my jdeme na věc, vítejte u třetího dílu z naší mafiánský projížďky životem. Bude loading nebo nebude? Nebude. A dneska rozmátíme pár bouráků. Nestačí říct byl, tak budou bez bouráků. Doufejme teda.
Konečně jdeme s někým, kdo nebude píčovat. Dělám se škretem. Tohle je jasná silnice. Používá se leta. Taky nám mohl dát lepší auto. U tohohle mám strach, že se nám to převrátí v zatáčce. Ale hydrant jsme s tím urazili. Podřaď. Jsi měl odbindovat to Ečko na inventář. Jo, ale ono mi to stejně neřadí. Tak nic. Já jsem si totiž přebindoval řazení na Q a E. Místo A a Y. Ale nefungovalo to evidentně. A jsme tady. Díky, Pauli. Jsem rád za tvoje rady. Takže. To mi Angelo na pálce a je to home run. Neuvěřitelná práce. Tak díky za pistol. Jednu bedničku bych prosil. Tak. To je ultimátní zámek dveří. Tak to by mohlo stačit. Předisko nic. Tomuhle taky upravíme fasádu. Tak. A tenhle jsme měli použít molotovy. No, tak to je výborný, Pauli. Jedem. Jedeš se mnou, Pauli, nebo řídíš tu herku? Ježiš, to je trouba. Měj se, Pauli.
Jujda. Pardon, pane. Já to nechápu. Oni vidí, že prostě jedou auta rovně a začnou odbočovat doleva. Snad nějaká přednost v jízdě, ne? Tam se vejdu. A jsme doma. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se. Šlo všechno hladce? Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráků. A než jste z toho zpamatovali, byli jsme v tahu. Morello teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju.